Mám vám představit motorku CF Moto 450 MTR. Motorku, na kterou se opravdu hodně lidí těší. Motorka, která podle prvotních informací bude docela šlágr. Není divu. Kategorie Adventure je čím dál populárnější, ale většinou jde o dražší stroje. Nový MTčko by však mělo být vyváženým mixem v poměru cena-výkon. Základem motorky je řadový dvouválcový motor, který má objem 449,5 kubíku. Hodnoty výkonu a kroutícího momentu u toho řadového dvouválce jsou skoro shodný. 42 koní, 42 Nm. Už v tom základu je zajímavostí k 6-stupňový převodovce, že je motorka vybavená antihoppingovou spojkou, což těm řidičům bude poměrně hodně pomáhat, když to budu klepat dolů, že se mi nerozkáče zadní kolo. Na první dobrou by se mohlo zdát, že výkon a kroutící moment není úplně kulervoucí, že to je opravdu slabota. Úplně bych to neřešil, protože plně natankovaná motorka váží jenom 185 kg. Dost podstatnou informací jsou tlumiče. Vepředu Kajaby, zadu centrální tlumič, opět Kajaba, se shodnýma zdvihama 200 mm. Díky těm zdvihům obou tlumičů, jak předku, tak zadního tlumiče, tak je světlá výška motorky 220 mm. Ale nějaký chytrolín v Čechách se všim, že vzadu je rozměr pneumatiky 140-70-18. A že vlastně v tom rozměru nejde sehnat, že to vymysleli jenom v CF Motu. A už se rozjela ta debata. No v CF Motu nelenili, zařídili výjimku. Takže každý člověk, který si tu motorku bude moc koupit, si dozadu bude moc pořídit pneumatiku 140-80-18, která je v České republice běžně k sehnání. A internetový vysírač nebudu mít co žrát. Pepo, chápu, ale koukají na nás taky děti, tak malinko brzdí. O brzdění 185 kg lehký motorky se mi starají. Vepředu jeden kotouč, 320 mm plovoucí, s radiálním brzdičem je Juan. Vzadu jeden kotouč, napevno uložený, koukám, že není plovoucí, s rozměrem, a já ho nevím, a ono to je jedno. Hlavně se s tím nemazat, což s touhle 450 jde překvapivě snadno. Jo, motorka vybavená kontrolou trakce systémem ABS. Povinnost už u výrobců, ale sjedu ze silnice, kde se úplně necítím, mám zaplou kontrolu trakce systém ABS, vjedu do terénu, kde to musím vypnout, protože bych se prostě nerozjel a nezabrzdím. Tak na to mám jednoduchý čudlik na řídítku a můžu to udělat během jízdy. Deaktivuju i kontrolu trakce, i systém ABS. Nemusím složitě zabíhat do menu a něco vypínat. Konečně to někoho napadlo. AVCF Moto. Nepřeháníme to? Přece platí, že objem ničím nenahradíš. Záleží, z jakýho úhlu se na to díváš. Mohl bych to srovnat po designové stránce s Yamahou Tenere 700. Úplně upřímně. A CF Moto hezčí. Druhá věc je, že ta motorka je téměř stejně velká jako ta 700ková Yamaha. Mě to přirovnání jde z pusy, protože opravdu jako se to na první dobrou fakt strašně povedlo. Celou dobu se bavíme o tom, že ta motorka nebude mít takový jízdní výkony jako ta kategorie 700 nebo 750+, ale ergonomie, design, barvy, to se prostě povedlo. Povedených strojů je ale asi víc, ne? Honda NX500 bude na asfaltce ještě hbitější než CF Moto, taky dost slušně brzdí. Na horším povrchu ovšem Hondu brzy přibrzdí nižší podvozek. Myslím, že čas od času je potřeba zažít nějaký nečekaný dobrodružství. Souhlas. A nemusí to stát astronomický prachy. V případě novinek značek CF Moto a Royal Enfield se v pohodě vlezeš do 2 kil i s nějakou dodatečnou výbavou. Samozřejmě, než si podobný moto pořídím, nejdřív vyzkouším, jak a zda mi vůbec sedne. Pojedu někde v terénu, sjedu z té silnice, budu potřebovat jistu šotolinku, tak si stoupnu do stupaček. Opět kvituju umístění stupaček, místa tady u sedačky, u lejtek, u kolen, který jsou huben, abych stál v té správné pozici, vystřelil ty lokty nahoru a v ten moment mi trošku vadí zrcátka. Protože jdu v terénu, bych se opravdu jako z těch zrcátek dotýkal před loktíma, štovalo by mě to. A teď opět genialita CF Moto. Všichni složitě na své adventure motorky kupují zrcátka sklopný. Když už přijedu do terénu, kde nepotřebuju, tak si je sklopím. U MTčka nic dokupovat nemusíš, protože už v sérii máš zrcátka, který úplně jednoduše sklopíš, aby ti k ničemu nepřekáželi a můžeš se plně věnovat svýmu adventure ježdění v terénu, ne?
A aby to bylo dneska trošku rozstřelený, fundovaný, tak já budu mít k dispozici člověka, který bude dohlížet na mě, jestli to dělám dobře, jestli na tom dobře stojím, jestli tam nedělám žádný boty. Pan Jirka Hejník. Jirka je bývalý reprezentační enduro trenér. Je to člověk, který trénuje špičkový závodník, jako je třeba Filip Salač v mistrovství světa. CF Moto jako takový dost lidem vyšlo stříc a dost lidem zavře pusu, minimálně v momentě, kdy se na tom projedou. Ta motorka je krásně živočišná. Za ty peníze, tak bych řekl, že zpracování je na vyšší úrovni, než kolik si o to chtějí říct. To je bomba. Fakt mě to baví, jako překvapilo mě to. Za zhruba 150 tisíc asi dobrý, ale jak novinku zhodnotí člověk, který má enduro v krvi? Já jsem si tě k tomu testu přizval, protože mě hrozně zajímal tvůj názor. Ty ses na tom svez, co na tu motorku říkáš? Mi to připadalo od samého začátku a pak zvlášť, když jsme začali jezdit v tom lese jako dvouválcová triálka. To znamená, že u jiných dvouválců na to vlezeš. A je to obráceně, jo, protože píšou, že to má 200 a máš pocit, že to má 225. Tady ty říkáš 180, mi se zdálo, že to má 160. A hlavně v podstatě je to hrozně měkounký, to zná z mýho pohledu, se ten motor nezakopává. Řekni mi, dovedeš si představit, že to bude řídit 1,60 m velká holka, která váží 50 kg? Úplně v podstatě v pohodě, protože ta výška sedla je z těch dvouválcových adventure nejníž, vlastně na čem jsem seděl. Já mám 1,69 m, takže dokážu tuhle tu věc ocenit. Jirko, já ještě tady mám, já se to nemůžu odpustit. Je důležitý dosáhnout při stání na místě z motorky na zem? Jednou nohou, jo. Kdyby to bylo dvěma nohama, tak tady nejsem, protože bych nemohl jezdit. Děkuju. Takže až zase někdo bude krákorat, já nedosáhnu na zem, já potřebuji nižší motorku. Vzpomeňte si na pana Jirku Hejníka. Děkuju. Takže až zase někdo bude krákorat, já nedosáhnu na zem, já potřebuji nižší motorku. Vzpomeňte si na pana Jirku Hejníka. Někdo bude možná držkovat, hele, to je řadový dvouválec, OK, ale má jenom 450 kubíků a má jenom 42 koní a 42 Nm. Vůbec to neberu. To jsou koně, které jsou využitelné na 100%. To znamená, já můžu být fakt sprostej na plyn. Mohl jsem s tím plynem otáčet, jak jsem chtěl. Jinak maximální rychlost je poměrně vysoká, je to kolem 160 km za hodinu. Já jsem viděl na tachometru 158. Takže k dynamice toho motoru, ano, je slabší, ale tím heftem můžeš kroutit a nemusíš mít strach, že tě ta motorka schodí. Já bych to bral jako devizu k té motorce. Adventure však není jen o ježdění na silnici. Světlá vejška mi nevadila ani v lese, kdy jsem odskákával nějakou kládu, menší, kdy jsem si chtěl odskočit nebo přeskočit dvě, to bylo super. Při tom technickém ježdění fungovala naprosto geniálně. Velký rejt, dokázal jsem si pracovat se spojkou, tak odklouznul si cokoliv, vypnul jsem si kontrolu trakce ABS. Následně na to rychlá polní cesta, kdy při vysoké rychlosti kolem 100 km za hodinu, tak měli řídítka tendenci začít kmitat, až že by mi nafackovali. To mi úplně příjemný nebylo, ale na obhajobu. Jezdil jsem úplně tovární nastavení a určitě by byla možnost si do toho šáhnout. Celkový zpracování, z toho jsem nadšený. Lakování, plasty, nic tam nevrže. Dohromady to dává ten celek, který je opravdu hezký. Já nechci předbíhat, ale myslím si, že kdokoliv z lidí se na té motorce sveze, přijde k ní, koukne se na ní, postaví se na ní, posadí se na ní, tak začne mít nutkavý pocit se svést a pak se budou dít věci, protože ta motorka na to řízení je opravdu dobrá. Já se strašně těším, až tu motorku budu moc pořádně zprasit, protože přece jenom to je adventure, cestovní adventure a všichni si zasloužíme vědět, jestli to dokáže skočit dvoják, jestli to dá velkou půlmetrovou kládu a jestli se to celý nerozpadne. Na to si počkej, těš se na to.